Tohle malé dítě sice celou akci prospalo, ale všichni ostatní si rybářský výlet v Kosticích užili naplno. Mohli pojíst makrelu nebo klobásku a popovídat si s rybáři a známými za doprovodu hudby. Děti si potom mohly zaskákat na trampolíně nebo skákacím hradu a zatancovat si. Ryb bylo dost pro všechny, stejně jako zábavy. Proč vůbec tahle akce vznikla a jaké další rybáři pořádají, už nám poví samotný organizátor. Tak je to na té vesnici vždycky takové už s tou zábavou méně zajímavé, takže rybáři se rozhodli, že budou pořádat nějaké ty letní akce v době dovolených a prázdnin, takže se už několik let organizují tady tyto výlety, jeden v červenci, jeden v srpnu, v září jsme začali i s country večerem, takže uvidíme, jak se to ten country večer osvědčí. Loni to bylo celkem příjemné, málo lidí, ale bylo to dobré. Není je to prakticky už taková zažitá akce, která má, dá se říct, takové svoje, nebo svůj takový trend, kdy se teda dělají ty smažené ryby, uzené cigáro, klobásy. Další jdou odpoledne si posedět, dát si rybu a večer už tam mládež potom se baví. A vyspovídali jsme si samozřejmě i rybáře. Akce už je zhruba 17. rokem, co se tady pořádá. Vidíte sami, je tady plno dneska a má to čím dál větší oblibu tady u lidí z Kostic a z okolních vesnic, co sem jezdí. A konkrétně na tyto ryby, to koření. Jaké druhy ryb tady letos máte? Tady akorát druhy máme. Makrela je tady smažená, zůdírny a to je asi tak všechno. Konkrétně toto koření, co je na těch makrelách vlastně, či si tak je to takový, jak my říkáme, to tajný recept pana Trejška, který to dělá od roku, já nevím, 99, zhruba 18 roku, který vlastně tady to koření míchá a tím je to takové výjimečné, ty makrely. Rybáři se letos pokusili o menší změnu a zaměřili se na děti, kterým zařídili trampolínu a dokonce i skákací hrad. Jak se ti líbí trampolína? Moc dobře. Co se ti tady líbí nejvíc? Trampoška. Opékání ryb a jezení ryb a ještě trampoška. A máš rád ryby, jo? A ještě jsem rybář. Počasí bylo krásné a tak přišla spousta lidí, kteří si nejen pochutnali na rybách, ale užili si také skvělou atmosféru. Těšíte se na rybu? Ano, těším se samozřejmě na rybu, o to tady jde, hlavně o tu rybu. No a o pobavení a kulturu místní. Měla jste už rybu? Ano, měla. A jakou jste měla? No dobrou, hodně slanou. Jak se ti tady líbí? Je to dobrý tady, dost. Co se ti líbí nejvíc? Tak asi hudba, no. Co se vám líbí nejvíc? Ta atmosféra tady. Pro místní je rybářský výlet v Kosticích samozřejmostí, se kterou počítají již několik let v kuse a užívají si. A taky není divu, protože pohodová atmosféra je zde opravdu výjimečná.